Takže já moc děkuji paní doktorce, ještě se určitě dostaneme k té diskuzi, ke kazuistikám na konci. Já tady mám zase takový jenom letem světem, kde v programu jsem lživě sliboval nějaký model interakce intenzivní a paliativní péče, ale samozřejmě, že uvidíte, že ten model není možné úplně realizovat. Já jsem totiž z depresí jsem se podíval na výstupy a ekvivalentu zase britského, které byly publikovány minulý měsíc jako takový nástřel. Je tam se napsalo jako červenec, ale prostě je to de facto teď pracovní verze z konce října, z listopadu. Právě paliativní péče u dětí v Británii je to prostě 500stránkový dokument, kde je ekonomická analýza, všechno prostě tam na tom jdou. Neříkám, že výstupy jsou správné, ale prostě minimálně ten postup je mnohem profesionálnější. Není to jako, že pojďme si něco kutit do garáže, třeba z toho bude Apple, ale je to prostě opravdu postup, jako potřebujeme právní normy, potřebujeme politický souhlas, potřebujeme odborné dokumenty. Pojďme to dělat správně. Takže tam potom v podstatě celá ta prezentace by mohla se odehrát tady kolem toho tvarohového koláče s divnýma rozinkama, který je naprosto nečitelný, já vím. Podstatné je, že to je jejich nástřel toho schématu, jak by to asi mohlo probíhat s dítětem, nejbližšími osobami a právě těmi segmenty péče zdravotnické, sociálně právní a potom prostě té podpůrné, které mezi sebou prostě interagují zcela zásadně, že v centru je samozřejmě benefit a kvalita života toho dítěte. A samozřejmě, že ta péče se neodehrává jenom z hlediska intenzivisty v momentě, kdy to dítě je na hranici, jednoznačně teď umírá, teď za chvilku umře, ale prostě v průběhu celého toho života a hlavně pro rodinu a pro integritu toho systému i v rámci následků. Takže já jsem prostě tam jenom zase na základě toho se to snažil naroubovat na to, o co se snažíme tam u nás na klinice, jako v jednom z pracovišť, kde opravdu ty děti umírají a kde se prostě staráme o děti intenzivisticky na konci jejich života. A tady je prostě několik těch věcí, které zase, my se o ně snažíme neformálně, prostě všichni si myslíme, že to děláme tak nějak s maximem vypětí sil, ale samozřejmě všichni uděláme jinak, není tam konsenzus, nejsou doporučené postupy a prostě velmi často tam jsou znova, je tam určité tření názorové, procedurální a prostě mění se, je to velice frustrující a hlavně prostě pro ty pacienty nedobré. Já pokud prostě zase, vy jste narazili na to, že něco z tohohle je pro vás kontroverzní nebo tak určitě potom v té diskuzi. Nicméně tam je spíš problém je, jak všechny tyhle věci v tom českém systému zajistit. Tady je prostě ten konkrétní postup, který já prostě budu považovat za takovou páteř toho modelu. U nás na klinice na dětského a dorostového lékařství všeobecné fakultě, myslím, tady v Praze na Karláku, no na Karlově, u Nuseláku. A tam právě je několik těch bodů, kde my se prostě snažíme, ale znova říkám a upřímně, že prostě v tom velmi často selháváme a prostě nejsme dobří a prostě tápeme v temnotách o tu dobrou a nejlepší možnou péči pro ty děti v kritice. Stavu a o jejich přechod na nějakou smysluplnou paliativní péči a případně o důstojné ukončení jejich života. Tady máte jenom čistě statisticky za poslední pětiletku jak plníme plán. V každém případě se jedná 83 dětí, to znamená, když se to přepočtete, tak je to prostě každý měsíc jedno, někdy i dva. A naprosto bez cynismu, já jsem tam jenom dal prostě, že když si vezmete v potaz, že většinou to není, že by dítě přišlo a za 6 hodin bylo po dítěti, ale prostě jedná se o situace, kde prostě ty děti tam jsou de facto 14 dní, měsíc, takže de facto tenhle problém se řeší u nás na klinice pořád. Jo? A je to prostě to, že to je jedno dítěťátko, který naváže prostě pozornost celého toho daného oddělení, ať už standardního nebo jednotky intenzivní péče. A opravdu, pokud se tam odehrávají konflikty, tak je to věc, která dominuje prostě dění na té klinice a je to pro nás naprosto zásadní věc a samozřejmě právě proto, že to jsou věci, otázky života a smrti, tak prostě jsou pro nás strašně důležité. Tam prostě teda jedním ze základních věcí pro nás intenzivisty je prostě to, že my se snažíme teď tlačit na všechno okolí, jako vždycky mí na nás už s tím, abychom identifikovali ten problém časně, aby prostě byl čas na to, jo, tady vidím, pardon, já jsem chtěl ještě říct, že červeně jsou, a to je ale moje stupidita, že červeně by měly být věci, kde selháváme, tak tady tohle je červené a tohle je červené. Já to třeba nevidím a začínám spochybňovat, jestli nejsem barvoslepý, ale prostě v každém případě, jestli vy taky ne, to, co vám budu říkat, že je červené, tak tam prostě zatím si myslím, že selháváme a neděláme to dobře. A v každém případě tady prostě my většinou prostě se nám ty pacienti
vlastně děti dostanou do rukou, až když jsou akutně dekompenzovaní a my tam sedíme s rodiči a prostě říkáme jim na jednu stranu, uděláme pro vás všechno a na druhou stranu prostě si nasadíme tu Janusovu masku a říkáme, tak, ale když za chvíli umře, tak prostě jak to chcete zařídit? A mně to prostě přijde, že pokud, a v opravdu 90% případů těch dětí, nebo ve velké většině, by se tomu dalo předejít, protože to není velké překvapení. Nemluvím teď o dětech, prostě o polytraumatech, o prostě náhlých situacích. Mluvím opravdu o chronických pacientech, kteří tvoří velkou část těch pacientů s život omezujícími onemocněními. Potom to zapojování dalších autorit, možná to je nevhodné slovo, ale prostě mějte se mu trpělivost. Prostě tam také my se snažíme, ale prostě velmi často tápeme. Prostě my to jakoby splníme takovým tím stylem Evropská unie, že prostě my máme klinického psychologa, takže všechno je jako odfajfkované, můžeme se na žlutý hvězdičky, ale prostě čekací doba 4 měsíce není úplně ideální v momentě, kdy prostě tam máme to rozhodnutí teď a tady. Potom samozřejmě prostě snažíme se zabraňovat zbytečné eskalaci té péče, snažíme se o tom diskutovat, ale přesně zase v kontextu toho, že to je velmi často narychlo a naprosto nahodile, bez jakéhokoliv znalosti mezi těmi, nebo prostě známosti rodičů a toho prostředí a všech těch problémů, tak prostě to není ideální. Takže zase my prostě se snažíme, ale nevíme, koho kontaktovat, nemáme prostě dobré zkušenosti s termíny a s dostupností té paliativní péče. A samozřejmě přiznávám, že velmi často prostě je to v rámci toho každodenního snažení naše chyba, prostě, že si to nenajdeme včas. No. Tady prostě to samé v komunikaci. Tam také prostě poslední dva body jsou hlavní, kde zase selháváme. My si to uvědomujeme samozřejmě, snažíme se, ale prostě potřebovali bychom opravdu pro ty rodiče mnohem dostupnější telefonické konzultace. Třeba druhý názor, ambulantní možnost dohody, prostě, jakou mají vizi další ambulantní péče, jaká je tam prostě vize toho, co je bude čekat v dalších měsících a možná letech. A my jim to opravdu nedokážeme říct. My prostě dostaneme dítě, které je, jak říkala paní doktorka, prostě 101 byla Znojmo, Krumlov, to třetí jsem samozřejmě zapomněl, takže to se ztrácí jedno po druhém. A prostě my potom je pošleme zpátky do Znojma, Krumlova a prostě řekneme, tak si to nějak zajištěte. A to opravdu není dost, to uznávám, že prostě není dost. Když potom máme nějakou zpětnou vazbu, tak prostě to není úplně optimální. Na druhou stranu prostě i my prostě tak nějak se motáme ve tmě a snažíme se to zjistit, ale je to pro nás naprosto obtížnější a potom pod tlakem urgentnějších medicínských věcí nemáme šanci být dostatečně dobří v této aktivitě. Zase relevantní konziliáři, tak tam prostě zase docela v rámci aspoň toho klinického prostředí jich zatím relativně se to daří, ale zase prostě tam to samé v tom, ten samý bod jako minule, prostě nevíme přesně, které ty čekací doby jsou dlouhé, je to neoptimální. A potom prostě komunikace mezi zdravotnickými pracovníky, tam prostě zcela zásadní, už tady bylo opakovaně říkáno, prostě komunikovat za účelem dosažení konsenzu, což prevencí zabrání velké většině těch problémů potom následných právních, který se prostě ty struktury zdravotní péče strašně bojí a pochopitelně. Kontinuita péče minimálně, já nevím tady, jestli jsou další zástupci intenzivní medicíny pediatrické, ale prostě na našem pracovišti je čím dál zoufalejší, prostě rotace sester, jak už jsem říkal v tom předchozím příspěvku, prostě vede k tomu, že dostat konsenzus i v rámci toho pracoviště stran těchto závažných věcí je velmi často obtížné, takže to prostě uvidíme, jak to bude dál a samozřejmě prostě tohle všechno to je červené, jo. Tam prostě zase nedaří se nám to a snažíme se o to, ale nevíme, jaká zase, znova říkám, jsem velmi většinou tomu, že vznikla ta pracovní skupina dětské paliativní péče, která by s tou integrací mohla pohnout. Znova ten konsenzus a tam ale zase, abychom dosílili nějakého konsenzu, hrozně by nám v té opakované diskuzi pomohla ta definice marné péče a doporučené postupy pro pediatrickou populaci. Abychom mohli, tam velmi často to začne nějakou prostě, nechci říkat demagogickou, ale prostě už překonaným názorem ze stran prostě ať už rodičů, zdravotnického personálu. A pokud bychom měli nějaký dokument, který by tohle mohl zjednodušit tu debatu, tak prostě by to určitě samozřejmě pomohlo. No a potom stran kauzální terapie zase
prostě to samé. Prostě potřebovali bychom ty doporučené postupy, abychom mohli zavést konečně smysluplnou paliativní péči v rámci intenzivní medicíny, tak zase odstranit dostatek informací, prostředků a tu péči nějakým způsobem koordinovat. I to si myslím, že by byl výborný výsledek té pracovní skupiny, pokud by se podařilo toto nějakým způsobem pohnout. Protože my samozřejmě se o tohle všechno snažíme, ale jak jsem říkal, prostě je to takový odfajfknout, ale nemáme určitě ty prostředky tak dostupné, jak bychom chtěli. A samozřejmě ta následná péče, tam prostě snažíme se na to myslet, snažíme se to připravit pro ta další pracoviště, co nejkonkrétněji, ve spolupráci s rodiči, ale prostě stále ještě, jo, to končí většinou tak, že skontaktujeme záchrannou službu, abychom jim dali vědět, že tam takového pacienta mají. Už se nám ale stalo, že i přesto, že tam ta notická byla, tak prostě to s odpuštěním neprobublalo prostě skrz tu strukturu záchranné služby a zase prostě přijeli k dítěti, které mělo mitochondriální vadu, rodiče souhlasili, že nic, a volali jenom proto, aby mohli otransportovat na naše oddělení, kde prostě bychom to, protože nebyla dohoda o domácím ukončení péče, abychom to ukončili, ale bohužel záchranná služba přivezla dítě už zase kompletně zajištěné a prostě naprosto jsme zase přeprali nepřepratelné a to dítě prodloužili jsme tu agonii o několik měsíců. Takže prostě i tam by to je také z poloviny červené, ale kde prostě ještě je prostor pro zlepšení na naší straně. Ale zároveň prostě musí tam být vůle. Je opravdu v naší komunikaci s oblastními nemocnicemi, kde prostě je tam třeba, abychom nějakým společným postupem dosáhli konsenzu o i tak jednoduchých věcech, že prostě ty děti umírají a můžou umírat doma a můžou umírat v okresní nemocnici a že prostě ne každý chronický pacient musí prostě umřít za plné resuscitační péče v fakultní nemocnici. A to prostě, já nevím, takhle, předem zase, pokud tady je někdo z vás oblastní nemocnice a s tím názorem souhlasíte, tak se omlouvám a nechci prostě tady nikoho kritizovat jako brutálně, paušálně, ale denně, takhle, při každém případu, ne denně, díky bohu, to už bych prostě byl na diazepimu kontinuálně, ale setkám se v podstatě při každém případu takhle péče na konci života s prostě tím přístupem, že v momentě, když už to dítě potřebuje zdravotnické služby a není to prostě někdo, kdo se rozhodne kompletně umřít doma a prostě umře, tak prostě potřebuje fakultní nemocnici a prostě my na to nejsme připraveni, my na to nemáme personál a to je všechno pravda. Ale pokud je tam vůle, tak my zase máme tu vůli komunikovat s tou nemocnicí a během poslední několika let se nám podařilo nějak důstojně prostě pomocí spolupráce s těmi oblastními nemocnicemi výrazně zlepšit tu péči na konci života o několik dětských pacientů, kteří jinak by prostě v posledních letech jednoznačně skončili v osamotě na izolačním boxu naší jednotky intenzivní péče a ráno by se udělal jenom jeden telefonát rodičům. Takže myslím si, že to samozřejmě máme obrovský prostor ještě ke zlepšení v tomhle a samozřejmě i v té následné domácí péči, kdy prostě já jsem první, který přiznám, že prostě jsem v tom nedostudovan a prostě jako je třeba, abychom prostě na tom pracovali a integrovali ty dva obrovské obory, nebo on to možná jeden obor s různými aspektama, aby prostě ta péče dávala smysl. No, takže tady jsou potom shrnuté, tohle bylo to červené, já to tam znova jenom tak dal jako poslední snímek a opravdu si myslím, že je skvělý, že vznikla ta pracovní skupina a uvidíme, kam to pojede. Nicméně opravdu si myslím, že pokud v důsledku této pracovní skupiny se nezmůžem na to, abychom vytvořili konsenzuální stanovisko jako dokument poskytovatelů paliativní a intenzivní pediatrické péče a pokud to nebude mít politické následky, tak prostě z nás to nikam moc neposune. Takže prostě řekl bych, musíme být velmi ambiciózní, ale samozřejmě já jsem ambiciózní a potom to nechám tam na mahuleně. Už končím tenhle ten. Já jsem chtěl prostě říct na tomto kongresu, že jsem opravdu strašně vděčný, že tato skupina vznikla a opravdu omlouvám se za to, to je naprosto neprofesionální, ale opravdu z toho mám a moji kolegové, kteří se snaží v tomhle najít nějaký smysl, tak velkou radost. No. Já moc děkuju za pozornost a posuneme se k paní doktorce Hůlkové, které bych taky moc poděkoval. Paní doktorka Hůlková si prošla tou zkušeností ze strany rodiče a byla ochotná přijít na tenhle kongres a prostě zúčastnit se toho a vlastně říct nám to z té druhé strany, ne z našich technokratických věcí, ale prostě z té strany, jak to vidí maminka, tak si můžeš...